Čekala jsem to větší. To je právě přesně, ono. A zase jsme zpátky u nenažranosti moderní doby. No jasně, ono by to mohlo být větší, kdyby někdo chtěl, aby to bylo větší, ale ono to nemusí být větší. To je ten koncept vlastně. Vyrobit to tak extrémně malý, aby to nemělo žádnou režii vlastně. Jo, ale míním i tu režii toho, že to napřed musíte postavit. Že to vymyslíte jako Japonci. Jo, oni ty Japonci ty nože mají ostrý právě proto, že měli málo oceli. Tak vymysleli, že když vemou obyčejný železo a ze zádu k němu přikovou 0,1 mm, to máte na tom nože, to je vidět, jo. Hele, to ukážu. Tady z té zadní strany je 0,1 mm, tadyhle to je prasklý vlastně. A to je tvrdý, to je ocel. Tohle je železo. Úplně obyčejný železo. A když spojíte ty dvě věci dohromady, tak vám vznikne extrémně ostrý nůž. Když to uděláte evropsky, tak to vyrobíte celý z tvrdýho, protože to máte, je tady spousta oceli. Jenže pak se to blbě brousí, že jo? Protože to je celý tvrdý. A vy si koupíte hodně ostrý nůž a už ho nikdy v životě tak dobře nenavostříte, protože to nejde. A tady to jde. A ještě ušetříte, protože ta ocel vyrobit je extrémně náročná na energii, na suroviny, na dřevo a tak dál. Potom se těžko zpracovává, protože to je ocel, není to železo. No a to je celá ta logika. No tohle to měděný kolem, tak to je bývalá trubka. Tohle to, tadyhle ta trubka na vodu. Tohle, to, co zbylo ze stavby. Jo. Že teď spojíme tenhle japonský nůž s výrobou octa. No. Já si to představuju, Václave, tak, že vám normálně došel ocet domácnosti a řekl jste, proč ne, udělal jsem už spoustu jiných věcí, udělám i ocet. No a ne. Já nevím, ocet, já nevím, kolik lidí mám rádo ocet vlastně, že jo. Ale věc se měla tak, že jsem objevil kvašení, ani nevím při jaký příležitosti, chtěl jsem si vyrobit japonský sake. Předtím jsme měli med, protože opilaření, byl nám nějaký med, chtěli jsme si vyrobit medovinu, záhy jsem zjistil, že nepiju alkohol, protože ho nepiju. Je mi po něm špatně, měl jsem zánět slinivky a vlastně tak není to ani technicky možný, aby ho pil. Tak jsem se pídil potom dál, co by se dalo s takovou medovinou, když už je vyrobená, co by se s ní dalo udělat. A zjistil jsem, že by z ní šel vyrobit ocet třeba z takové medoviny. Tak jsem vzal tu krásnou medovinu a vyrobil jsem ocet. A když jsem chtěl vyrobit to sake, tak jsem vyrobil japonský sake a zjistil jsem taky, že alkohol nepiju, ale že by se z toho dalo vyrobit suši ocet. Protože ze sake se vyrábí ten nejkvalitnější černý ocet, tomu říkají. Ten jediný má nějaký certifikát zdravotní na světě. Kurosu. Kuro je černý. A vy to děláte tak, že si najdete receptury a potom prostě začnete. No a to ono nefunguje, že jo? Protože ty receptury jsou vlastně přepisované tak dlouho, až jsou přepsané s velice drobnýma neviditelnýma chybama, který to potom zhatějí ve velkým. A na tenhle princip, já to ještě trošku rozvětlím, nemůžu. Na tenhle princip jsem přišel, když jsem reobnovoval kolodivovou fotografii, protože jsem studoval fotografii, tak jsem reobnovoval kolodivovou fotografii tady ve východní Evropě, protože jsem už dál nechtěl kupovat od Eastmana ten drahý materiál. Řekl jsem si, že přeci nemůže být tak složitý vyrobit si jaksi ten citlivý povrch, když to bylo v roce 1800, já nevím, 60, tak co tenkrát mohli umět, že, jo? Že to nemůže být tak složitý. A skutečně to není tak složitý. Tam se jenom pořídí kolodium, což jako mimo jiný jsem byl zdravotník ve svém životě, a tam se kolodium, když se říznete, ten nový kov je kolodium, že jo? To, co vám dají na to zašití, to, co voní potom éteru. Do toho kolodia dáte nějaký stříbro, to je docela běžný kov, máme všichni prstínky, nebo respektive dusičina stříbrnej, no a pak už vám stačí jenom vývojka. A ta v těch dobových záznamech je, že to je candy od pana XY, který někde v nějaký části Ameriky vyráběl bombony. Tak si musíte najít, z čeho se v roce 1860 vyráběly bombony. No a zjistíte, že se vyráběly z něčeho kyselého, protože to musí být kyselý a sladký, že by to byl bonbon pro děti. Se zadýchávám s trémy, promiňte, to vystříhnete asi, že? No a to kyselý je ocet. Tak se dáte ocet a cukr dohromady a ono vám to nějak začne fungovat. Prostě se setkáte prvně s octem. Vlastně zjistíte, že když chtěli něco kyselého, tak museli vyrobit ocet, protože nic jiného kyselého k dispozici nebylo v téhle zeměpisné šířce. No tak dali cukr, ten uměli vyrobit, ocet uměli vyrobit a vyrobili bonbon, ale vyrobili zrovna tak vývojku. Ale díky tomu kolodiu vyrobili teda zrovna tak obvaz do občanské války a zrovna tak bezkouřový střelný prach, aby se mohli v té občanské válce postřílet. Potom se tím ošetřili a pak se tím ještě vyfotili po té bitvě, že to kolodium je takový jako, jak si velice jako propojuje tu dobu. A když do toho přidali kafr, tak vznikl pás bratří Lumiérů a mohl se natáčet film. Takže a pořád, jo, ale to a pořád je, jsme v odstárně. Jako. Pořád jsme, ale to je důležitý, protože
se pořád točíme kolem toho, že to je jednoduchý model. To znamená, vemete, kolodium je jenom dřevitá vata, to znamená dřevo, vata běžná, to je vlastně celuloza a dusík. To fotografický kolodium a dusíku kolem nás je víc než kyslíku, že jo? Toho je přebytek na planetě. No a tyhle dvě věci jenom uchopíte, protože to jsou zdroje, které jsou nám k dispozici, které nemusíme syntetizovat, všechno tady je, leží to tady, jenom to stačí dát k sobě a využít to, jak si ne z toho dělat střelnou bavlnou, no to je blbost. Takže já tady teď nesedím s Václavem Smolíkem včelařem, ale s Václavem Smolíkem opilařem. No. Protože vám se, Vašku, nelíbí vytěžování včel. Pochopila jsem to správně? No jo, mimo jiné se mi nelíbí vytěžování včel, ale nelíbí se mi vytěžování jakýchkoliv zdrojů, no to vlastně jedno, víte co, ale u těch včel já jsem vyrost s dědou a tak dál a my jsme včelař stán, máme nejvíc včelařů, údajně, já to taky zase nepočítal, ale podle statistik máme hodně včelařů a dlouhodobě, že opravdu ten praotec Čech, když vystoupal na ten kopec, pokud něco řekl a řekl něco o těch včelách, tak to dává smysl i dneska. A mně vlastně přijde velice nevkusný, jak se s těma včelama zachází, protože to je, pomineme-li to, že to je jaksi neetický, tak je to nevkusný i z principu, protože ty včely jsou něco tak jako pěknýho, divokýho, čistýho a cpát do toho pesticidy dovnitř do úlu a ještě to nikomu neříct a vlastně to jako zatajovat, to co vlastně se ve včelaření jednak musí podle zákona a jednak se to musí, protože jinak ty včely nepřežijou, protože prostě v tom systému toho včelaření je to maličko jinak než u včel, který jsou chovaný bez včelaře. Tak to je opravdu jako velký problém. U kuřat, který jsou chovaný v klecích, je to náramně dobře vidět. Tam že jo, přijedete s kamerou, natočíte to, jsou vypelichaný. To vajíčko dají samozřejmě, ta včela taky dá ten med. A to, co se děje potom dál, už u těch včel vidět není. U těch kuřat to vidět je. Je to prostě nějaký zubožený jedinec. Dobře. To, že se ve včelařství používají jedy, a vlastně se musí používat, to řada lidí bere jako obranu proti chorobám. A vy tady máte několik úlů. Jak to děláte, aby jste tady neměl... Je to varroáza? No, ne, je to varroáza. Správně, je to varroáza. Jste proškolená. Je to varroáza. Ano, tak vy víte, že to je varroáza, ale včelaři píšou o varroáze. Vlastně se nedostali ani tak daleko, že by měli správnou terminologii. A tady nastává ten problém. Na varroázu jako takovou, řekněme varroázu po včelařsku, ale na tu varroázu, na tu vlastně neexistuje lék. Žádnej. Ne. Ale včelaři tomu říkají eufemicky léčení těch včel, protože existuje jenom pesticid, abyste odstranila škůdce z úlu. Protože když tam toho škůdce necháte, tak vám propukne nějaká choroba. A ten škůdce v tom úle se, já to hodně skoncentruju a bude to možná nepřesný lehonce, ale bude to srozumitelnější. Ten škůdce v tom úle se množí o to víc, čím víc se narodí včel v tom úle, protože ten škůdce se rodí v té buňce s tou včelou. Tam se narodí jedna včela a vedle ní se narodí až 5 těch škůdců. Takže ta křivka, která je úplně stejná jako ta pandemická, je to úplně stejná exponenciála, tak ta má reprodukční číslo 5, nebo dejme tomu 3. A dnes už si spousta lidí dokáže, proto jsem šťastný, že to točíme teď, že teď si dokáže spousta lidí představit už, co to znamená, že exponenciála má reprodukční číslo 3 nebo 5. Takže čím víc chováte včel, tím víc máte škůdců a tím víc do toho musíte dát chemie, abyste ty škůdce pobila. No a co vy tam dáváte? No já to dělám naopak, já ty škůdce vyndám. Jako fyzicky? Fyzicky. Ty škůdce vyndáte, protože tak se to dělalo tisíce let. Já jsem se snažil dobrat nějakých jako informací, tak třeba pan Cílek, se kterým jsem o tom nějakou dobu komunikoval, tak mi pomohl vlastně v tom, že mě ujistil, že několik tisíc let se tady chovali včely tak, jak se tímhle způsobem. To znamená, že se vlastně jaksi napodobovala příroda, napodoboval se ten medvěd. Ten medvěd přišel v té sezóně, hrábnul tam, nevyndal ten med, vyndal ze spoda spíš ty larvy, sežral ty larvy i s tím voskem, chutnalo mu to. A
tím pádem dostal své jméno a udělal pro ty včely tu velkou službu, že? Ono vám bude útočit na ten, hele, oni totiž, ten medvěd, jo? To je ten windshield z těch chlupů na tom mikrofonu, je ten medvěd a oni na to budou útočit po čase. Já teda fascinovaně vedeme rozhovor, létá okolo nás tak v průměru 50 až 100 včel a je to teda, musím říct, velmi příjemný, že tady sedíme kousíček od toho otvoru, který vyletují. A je to dobrý. Oni ty včely v tom prostředí nevčelařským změnějí svoje chování, ale když dáte lidi bydlet někam na sídliště, tak vám taky změnějí chování. A to je stejný. Včelaři o včelách vlastně mnoho nevědí, protože je chovají v uzavřeném systému, který se okopíroval z nějakého velkovčelaření, nejčastěji amerického nebo německého, to není důležitý tolik. A o těch včelách moc nevědí, protože jim natolik změnili jaksi systém nebo stav, ve kterým žijou, že se o těch včelách nemůžou nic dozvědět. Jo. A potom to vede ke spoustě mílek. V dnešní době vlastně ve vší odborní literatuře jsou věci, které jsou v obecném pohledu na včely mílka, protože se vztahují k tomu konkrétnímu způsobu chovu těch včel. Si třeba vemte, že včely se chovají tak, že chtějí rovnoměrně zaplnit prostor kolem sebe. To znamená, že když jedny včely se rozmnožují a ten roj, který vyletí, to je to rozmnožování, tak odletí někam kousek dál a ubytuje se tak, aby si vzájemně nekonkurovala ta v rámci té rodiny, aby měli svoje zase zdroje, jsme tam zase zpátky, aby měli svoje zdroje k dispozici v dostatečné množství. A včelař v rámci toho svého přístupu je nasází do jedné řady po 40 cm vedle sebe všechny ty včely. Takže se stane spousta věcí. Stane se to, že ty včely mají ohromnou zalétavost, protože když se vrací, tak ten komplex těch úlů vypadá jako jeden úl, protože neumí do tolika počítat. Dokázalo se, že umí počítat už jen do čtyřech. Takže když je to víc jak čtyři úly, tak je to vlastně jeden úl. Takže se z toho udělá statistika, včely mají 80% zalétavost, čili když jsou někde v lese divoký včely, nemocní, tak mají zalétavost 80%, čili většina z nich je v našich úlech, takže nám nakazí včely, musíme je zabít. A tak se zabily všechny divoký včely. A z těch mylných vlastně jaksi předpokladů, které vycházejí ze špatného zadání, vznikly ohromné omily, které u včel vedou k tomu, že teď se prostě včelám nedaří, protože se ani nemůže. Největší nepřítel včel je v tuhle... A to musím říct znovu, to je tak zásadní. Největší nepřítel včel v tuhle dobu je včelař. Nikdo jiný. Vy jste opilař, to znamená, vám nejde o med. Jde vám o to, kolik tady z téhle krabičky prostě dostanete medu? No tak mým dětem o to jde. Mně už tolik nejde o to. Tak já dělám ocet, že jo? Tak produktem opilaře je plod. To znamená, když se opiluje ta jabloň, tak to je ta služba, kterou opilař dělá. To je vlastně služba pro každého široko daleko tady. Čili nejde mi o med, ale jde mi o něco jiného sladkého. Ale med stejně je. To je na tom to zajímavé. Že když, čím míň o to člověku jde, tím víc toho má. Jo. To je. Ale spoustě lidí by se to nelíbilo. Nám zbývá med tím způsobem, že včely mají nějakou mortalitu v přírodě obrovskou, protože se množí rojema, 2 až 3 roje za rok, když máme 50 tisíc. Máme 500 tisíc včelstev v republice zhruba, bajoko. A kdyby se z každého ustali 3 roje, tak budou za 20 let pokrývat celý povrch planety, že jo? Protože to je zase exponenciál. No a tak přírodní mortalita veliká. Když je chováte takhle, že jim děláte asistenci a pomáháte jim s tím přežitím, což dělá opilař, to je vlastně ta služba, to je to opilaření, ta služba v přežití včel, tak vám jedny, dvoje přes zimu umřou samozřejmě. Ano, a to, co zůstane v tom úlu, to je med. Protože se jim ten med nebere na podzim, tak jak to berou včelaři. Tisíce let se nebral včelám med na podzim, jenže když tam chcete dát prudce jedovatou chemii na podzim, abyste pobila všechny ty roztoče, tak musíte ten med vyndat, protože by ta chemie byla i v tom med. Tak ho musíte vyndat vlastně za každou cenu, nemůžete ho tam nechat přes zimu. Že jo? Pomineme-li to, že si včelaři myslí, že med je špatný zdroj potravy pro včely. Byl jsem na vysoké škole zemědělský, tam jsem měl nějaký povídání o včelách a nedou mě stopl ten kantor, co tam učí to včelaření, a říká, hlejte, tady se pan kolega, jako při vší úctě, byl slušnej, milej, a říká, tady pan kolega vám, milí žáci, nebo milí kolegové, říká, že by včely měly jíst med, ale med není vhodná potrava pro včely. Pro včely je nejvhodnější potrava cukr. A teď tam stojí člověk, takhle jsem nastál, říkal jsem si tak, a teď jsem se už úplně zbláznil. Pokud tohle učí ty lidi, co potom mají změnit náš svět, tak to se nikam nedostaneme. Ale spousta těch lidí se vlastně jako už tam vzbouřila a říká, co to je za blbost, pro včely prostě dobrý med.
On říká, no, ale ono je to totiž tak, že existuje určitá skupina medů, které včely jaksi nemůžou metabolizovat. Což je pravda, jmenuje se to melecitózní med a existuje určitý med, který včelu vlastně zabije přes zimu. Ale neexistuje určitá skupina cukru, která by to dělala. Takže je logický, přísně logický, že bude lepší teda cukr. A už se nebere do hry ta informace, že v tom medu jsou nějaké přidané hodnoty, nějaké přidané látky a že vlastně je to v pohodě, že ty včely umřou. To je vlastně princip toho, jak tenhle svět funguje. Že jo? Takže tohleto vytržení z té reality u těch včel, to byly teď dva příklady. Jo? Jedno je zalétavost, jedno je cukr. A teď jich mám 100 takovýchhle příkladů. Dobře, to znamená, že u úlu, u kterého teď sedíme, nebo v úlu, u kterého teď sedíme, med ještě je. Jo. A bude tam dál. A dokdy tam bude? Dokud neumřou, pak jim ho vemu a sníme ho. Ale třeba... Já to přeháním, aby to bylo srozumitelné. Hele, teď to v dubnu vždycky na svatýho Jiří to otevřu a když tam toho medu bude moc, což si nemyslím, že loni byl opravdu špatný rok na to, aby si včely nanosili zásoby. My tomu neříkáme med, ještě aby bylo, my tomu říkáme zásoby. A díváme se na to jako na zásoby včel. Jo. A když tam v tom úlu budou zásoby a budou tam přebejvat, tak si je budu muset vzít, protože by se tam nevešly. Protože když bude dobrý rok, začnou nosit, tak nanosejí tu bedínku vlastně za 2 týdny naplnějí. A jsou připravený na zimu. No a fór je v tom, že v běžným úle by to fungovalo jako v té velkovýrobně toho vodsta. Vrátím se tam zpátky. Přidala by se další bedna a za další týden by se nanosil další med. A pak by se nanosil další med a další med. Ale na to, aby se nanosil další med, musí být další včely. A čím více narodí včel, tím více narodí roztoče. A protože roztoče rodí na pátou a včela na prvou, tak samozřejmě v určitou chvíli tam zvítězí ten roztoč nad včelou. No a celý systém skolabuje. A to je to, co se děje včelařům. Poznají vás, když tady takhle sedíme u toho úlu? Ne. To můžeme přidat k dalším těm mýtům. Není důvod, proč by mě měli poznat, ale poznají, že se nebojím. Jo. Já mám, Vašku, poslední otázku. Jak mohou být včely řešením velkého společenského problému? To je úplně, tím to celé shrneme, protože si myslím, že celý ten rozhovor vlastně je o tom, ale chci to slyšet prostě jednou větu. No to je hrozně těžká otázka, aby se tak jako snadno odpověděla, ale vemte si, že to je živočich. A my se k tomu chováme jako k věci, protože když se k tomu vlastně v tom mentálním nastavení začneme zpátky chovat k těm jednotlivým živočichům jako k živočichům, tak to změní náš vztah pravdě, nebo je tam aspoň potenciál k tomu, aby se změnil náš vztah k všemu živému kolem nás, principiální. A my ani u těch včel, který nám jsou tak blízký, to opravdu to je skutečně téma, který je prostě v naší kultuře, možná na celý zemi to tak je, nevím, ale v Čechách to tak je. Začnete mluvit o včelách, tak stichne. Hospoda, klidně náměstí. Všichni budou poslouchat a i když budete říkat, jako to dělají včelaři, nesmysl za nesmyslem s odpuštěním, tak vás budou poslouchat, protože ty včely fascinují každýho. Když někdo chce čtenost článku na webu, tak napíše o včelách a bude to fungovat. A teď my se k ním chováme s odpuštěním jako hovada. Stavíme jim paneláky, stavíme je do řad, děláme jim ze života sídliště a na těch včelách je to pochopitelný a jsou nám niterně blízko, takže by to mohlo fungovat. Jsem přesvědčený o tom, že to je téma, kterým jsme schopni se prokomunikovat k nějakému smysluplnějšímu žití. A nejraději bych byl, kdyby se to už dělo teď někde na školách, protože jsem pochopil, že starý proutek, to jsou ty včelaři s průměrným věkem kolem 70 let i s třicátníkama, tak tam to nemá smysl s tím bojovat. To je ten důvod, proč jsem založil nový obor. Vlastně nemá smysl starýmu chlapovi kopat do hraček. Jo, to je nesmysl prostě. Starýho chlapa má smysl vzít do hry a bavit se s ním a být šťastný, že se dožil tak požehnanýho věku. A nemá smysl ho kritizovat, nemá smysl s ním vůbec nějakým způsobem bojovat. A to platí teďko, když si vemte, jak se svět mění. Vlastně se všechno kolem nás teď najednou chce nějakým způsobem změnit v něco trošku lepšího, protože to můžeme udělat a ty včely jsou, podle mě, ty včely jsou srozumitelné na to, aby ta změna mohla proběhnout. Když se člověk zaměří na to, jak se včelaří a jak by to šlo změnit, aby to fungovalo, tak ten samý princip se nechá vlastně aplikovat na všechno.
Václav Smolík, opilař, dneska byl hostem Radiožurnálu, lépe řečeno, my jsme seděli u úlů, což říkám obzvláště ráda. Děkuju za mnohá vysvětlení a ať se vám a ostatním opilařům daří. Děkuju, je mi velkou ctí, že jste přijeli. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.